To je počasí, tyjo. Ale pěkný barák. Halo? Pojďte na prohlídku, ale rychle, ať nezmoknete. Tak pojďte, já vám to celé ukážu. Dívejte se, máme to tady celé takové hezky dřevěné, víte? Tu jsou takové kvalitní dveře, jo, to je ještě kvalitka, šefe. Vstup, krásný, dívejte se na tu výšku, tam můžete postavit i výtah. Aha. No to je úplně parádní. Spodní záchod, kdo by to byl čekal, dokonce mají prkno zvednuté. Vše nachystáno. Tyjo. Technická místnost je zavřena, to nám jde zamknout. No ale to nevadí, A to já pojďte. nechci zavřené místnosti, ale... To já vám všechno ukážu. Mám to vykopnout? Podívejte se tady. Vidíte tu parádní garáž? Tu se vejdou jedno, druhé, třetí, no dobře, tak 3. Pojďte dál. Já mám jenom 2 auta, ale... To nevadí, koupíte manželce třetí. Tady máte botníček, tu se dají krásné botičky. Pánský pokoj. Co víc si můžete přát? Fotbálek, všechno funkční, můžete si napočítat body, televize. A tady trezor. Tyjo. Tak to je Máme dobrý. miliony. Teče ze mě. Tak, tady si můžou děti pohrát, tady máte krb, i funguje výřivka, jenom se čváchnout. A ta je dobrá. Ta se mi To víte, líbí. že jo, nesmíte si to tady zhrnovat. Bazén. No. Aha. A ten je velký. Je velký, jen se utopit. Tak pojďte dál. To jste ještě neviděl, musíte všecko vidět. Co vám budu povídat? Kvalitní dřevěné schody. Víte co? Zbytek si prohlídnete, až si to koupíte. Pojďte to podepsat. Jako už hned? No jasně, na co budete čekat? Venku byste moknul, tady si to můžete rovnou počprtnout. Prosím, tu máte tušku a podepisujte. Ježišmarja.